Čau, zdravím vás Práž a vítám vás u nového videa. Dnes se podíváme na to, jestli je Guardiola rasista, jak řekl Yaya Touré v rozhovoru. Mrkneme se na historii Guardioly, ale své nám k tomu řekne také stoper Bayernu Mnichov Jerome Boateng nebo záložník Manchesteru City Kevin De Bruyne. By the way, pokud jsi tady nový, tak si dolů pod video, kde máš tlačítko odebírat. Klikni na něj, změní ti barvičku, bude to z toho šedivá, krásná, no a hned vedle toho máš zvonoček. Tak zazvoň i na něj, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. Celá tato kauza s tím, že je Guardiola rasista, vznikla kvůli sporům s Yayou Tourem a jeho agentem. Takže pro lepší pochopení nejlépe vysvětlím celou situaci Guardiola versus Touré. Vše začalo už v Barceloně, kdy byl Touré důležitým článkem základní sestavy, dokud nepřišel Pep, který na defenzivního záložníka začal preferovat Busquetse a co si budeme povídat, z dlouhodobého hlediska se to ukázalo jako správný tah, protože Sergio je doteďka v základní sestavě Barcelony a je naprosto nepostradatelným hráčem. Zároveň to znamenalo, že Yaya Touré se v tu dobu začal stahovat na pozici stopera. Následně se ale Touré rozhodl odjít do Manchesteru City, kde se mezi tím stal pro fanoušky Citizens legendou. Vím, že tohle slovo je používané až příliš, ale vzhledem k tomu, že City nemají dlouhodobou historii, co se týče vyhraných trofejí, tak si myslím, že tenhle přívlastek si Touré zaslouží. V Manchesteru City se však znovu setkal s Guardiolou, který ho hned v první sezóně úplně odstavil z prvního týmu, respektive v úvodu první sezóny. V té době nepředstavitelná věc, protože Yaya byl dlouhodobě hnacím motorem bledě modré části Manchesteru. V momentě, kdy se ovšem pohádáte s Guardiolou, respektive váš agent vám to pokazí, není šance, že by se nad vámi Pep smiloval, pokud se sami neomluvíte. To se nakonec stalo, Yaya se omluvil a v první sezóně Guardioli v Anglii nastupoval z mého pohledu hodně pravidelně a často mě až překvapilo, že dostává tolik šancí, protože Fernandinho se na post defenzivního záložníka hodil mnohem více. Místo toho ho Guardiola zkoušel na levém beku. Po výše zmíněné omluvě Tourého byl více než rok klid, dokonce se já několikrát vyjádřil pochválně o Pepovi a jeho metodách, ale přišla druhá sezóna, ta, která právě skončila a Guardiola uprostřed hřiště vsadil na Fernandinha a před ním dvojici De Bruyne David Silva. Za mě naprosto správný a přirozený rozhodnutí. Už před příchodem Guardioli jsem Tourého několikrát kritizoval, protože byl z mého pohledu přeceňovaný, takže se není čemu divit, že přestal pravidelně nastupovat, zvlášť pod Guardiolou. Dokonce určitě na tom najdete nějaký příspěvek u mě na Facebooku, že by Touré nehrál pod Guardiolou nebo Mourinhem. Myslím něco takového, že už tam je to možná dva, možná i díl, možná i tři roky starý, nevím přesně. Každopádně jsem to někdy v tu dobu na Facebook dával a ještě by to tam někde mělo být na mý osobní fanpage. Ale zpátky k tématu. City nakonec vyhráli ligu, ale Touré na tom měl minimální podíl, co si budeme povídat, zkrátka nenastupoval pravidelně a v sestavě byli jiní, které Guardiola preferoval. Teď mu navíc skončila smlouva a Guardiolu označil za rasistu, protože mu nedával šance a údajně mu zkazil rozlučku. No, poslechněte si sami Tourého vyjádření. Zbyl bych mýtus o Guardiolovi. Byl ke mně krutý. Myslíte, že Barcelona by něco takového provedla Iniestovi? Proto mě napadlo, jestli není problém v mé barvě kůže. Guardiola to nikdy nepřizná, na to je příliš inteligentní. Ale až v základní sestavě postaví 5 Afričanů, pošlu mu dort. Tady to zastavím, radši. A v první řadě chci říct, že každý prostě, kdo je rasista, je naprosto ubohý člověk. Stát a média v nás sice pěstují rasismus, jak říkal Rytmus a PAT v jejich skladbě Nepřizpůsobivý, kterou si klidně poslechněte, abyste věděli, o čem mluvím, ale přesto odsuzuju každého, kdo by byl nějakým způsobem rasista. Je to za mě naprosto ubohý někomu nadávat nebo ho odsuzovat kvůli jeho barvě pileti. A je absolutní bullshit dnešní nenávistní společnosti Vis Moloch a jeho partanácku v klipu. Nicméně tohle je ale oboustranný a někteří svý barvy pleti a falešného rasismu naopak využívají. Vis Touré a jeho prohlášení nehrajou? No tak to je jasný, jsem černý, tak nehrajou, protože jsem černý. Ježíši Maria, to je totální nesmysl a zase další totální extrém, jenom opačný pól toho extrému, který se mi prostě hnusí. Stejně jako se mi hnusí první extrém někomu nadávat, že je cigán nebo že je černý, tak se mi úplně stejně hnusí využívání i druhého extrému, kde za sebe dělám oběť, no
nejde mi něco, nehraju, no tak to je určitě proto, že jsem černý, proto mě lidi nemají rádi, Ježíši Maria, to s tím nemá absolutně prostě nic společného. A jaký důvod má Guardiola dávat do sestavy, pane bože, 5 Afričanů? Jako z jakého jediného důvodu, můžete mi to někdo vysvětlit? Přesně tohle je to rasové rozdělování, který je úplně bullshit. Prostě hrát mají hráči bez ohledu na to, jestli jsou černý, žlutý, modrý, červený nebo bílý. Je to úplně prostě jedno a neměl. A i přesně tohle, že až bude v sestavě 5 Afričanů, tak začnu Guardiolu brát. Tak přesně i tohle je prostě rasismus. Je úplně jedno, jestli je to rasismus z bílého na černého nebo z černého na bílého. To je úplně jedno. Ale prostě tímhle stylem jenom to zase podněcuje nějaký rozdělování. Ale co bychom tady jako měli vůbec rozdělovat? A reálně, co si budeme nalhávat, v Evropě a v Jižní Americe je zkrátka více kvalitnějších fotbalistů než v Africe. A to nechci nějakým způsobem útočit na africký hráče, ale tohle jsou prostě fakta, tady není o čem debatovat. Zkrátka, pokud si porovnáme hráče z Evropy a z Jižní Ameriky, tak není o čem, není o čem. Samozřejmě teďka vyletěl Salah a je tam spoustu kvalitních hráčů v Africe, ale v porovnání počet s Evropou nebo s Jižní Amerikou, tak to je úplně neporovnatelný. A zároveň poslední věta, že dá Guardiolovi dort ve mně zase vyvolává tu směšnou scénku, kdy si Touré před lety stěžoval na to, že od klubu k narozeninám dostal dort. No, Ježíš Maria. Z části je Touré samozřejmě naočkovaný agentem, který do ní pořád hustí, že Guardiola je rasista a často i opakovaná lež se postupně stane pravdou. Viz, že nějakou záhadou je Ramos považovaný za nejlepšího stopera na světě, bullshit. A vlastně nikdo ani neví proč, když pravidelně chybuje, je pozičně mimo a několikrát se nechá zbytečně prostě vykartovat. Ale to jsem odbočil, pojďme zpátky k vyjádření Tourého, kteří, nejenom on, ale samozřejmě i jeho agent, obvinili Guardiolu a dva hráči okamžitě přispěchali z reakcí, kteří Guardiolu bránili. Jedním z nich byl Kevin De Bruyne, současný záložník Manchester City a Belgie, který řekl: nikdy jsem v klubu neviděl nic rasistického. Zažili jsme nejlepší sezónu v historii, takže trenér udělal pravděpodobně správné rozhodnutí, když si myslel, že já nebyl dostatečně fit. Se stejným vysvětlením přispěchal také jeho bývalý svěřenec Bayern Michov Jerome Boateng, který sice reprezentuje Německo, ale má ghanské kořeny a konkrétně řekl: Tourého výrok mě šokoval. Guardiola je skvělý trenér i člověk. A nikdy jsem s ním neměl ani sebemenší problém. Je pro mě těžké pochopit, že někdo něco takového může vůbec říct. Abych to nějakým způsobem zhrnul, tak z mého pohledu samozřejmě Guardiola není v žádném případě rasista. OK, neznám ho osobně, takže nemůžu to říct stoprocentně, nikdy jsem se s ním nebavil, netrénoval mě, ani jsem netrénoval s ním, takže nemůžu to říct stoprocentně, ale absolutně nic, 0% nenasvědčuje tomu, že by měl být rasista. Touré na to zkrátka výkonnostně neměl, což psychicky neunesl. Navíc po Tourého výrocích z minulosti a jeho kauzách s dortem ho snad ani nejde brát vážně, takže já se ani ničemu podobnému nedivím. Už jen čekám, že až vyhraje Salah nejlepšího hráče Afriky, tak přiběhne Jaja s teorií, proč měl vyhrát on. No, prostě klasik. Každopádně, pokud se ti video líbilo, dej tam like, sdílej ho na sociálních sítích, Facebooku a dej tam odběr. A samozřejmě nezapomeň ani na ten zvoneček, já ti to říkám pořád, ale musíš tam dávat ten zvoneček, protože pak už ti neutečou žádný video, jo? Vydám video, přijde ti upozornění, koukneš se na něj, budeš mít lepší den a přesně takhle to bude chodit pořád dokola, tak se vidíme zase zítra, ahoj, ahoj.